Ahoj, vítám vás u našeho 14. rubriku. Konečně mám teda čas a rozlosujeme si zbylý týmy. Tak, jak jsem psal, tak 19:00. Čas jsem aktualizoval. Tady jsou teda zbylý týmy podle abecedy. A tady v tabulce máme psáno, jaký pozice čísla jste si zabírali. Tak, můžeme jít na to. Takže losovat budeme třikrát a třetí los je rozhodující. Takže jednou. Po druhý. A po třetí. Tak, takhle to dopadlo. Já to skopíruji teda do té tabulky. A hned to vystavím na stránku, video budu uploadovat. A pokud všechno klapne, tak ještě dneska začneme rozbalovat ten case. Zatím čus.